Dobrý večer. Vážení přátelé, já vás vítám napravo na platformě, aby bylo jasno. A dnes jsem se na vás opravdu těšila. Nejde jenom o tu krátkou epizodu, o které se zmíním hned na začátku, protože jsem se stala také veřejně prokremelskou. Jsem označená za prokremelskou jako rezident, aby bylo jasno. Ale o čem to dnes bude? Já jsem velice ráda, že jsem zachytila na poradě Echo rozhovor s Václavem Klausem, protože pozorně jsem poslouchala a jsou tam tři momenty, na kterých já bych vám chtěla ukázat to, jak já vnímám tu situaci, v které jsme se ocitli poslední dva roky. Takový hlubší vhled do toho stavu, v kterém se naše dnes fialo uvedená do války společnost nachází. Určitě se dotknu V4, pak mám jedno téma, které jsem si nazvala Mladí vojáci a potom bych se chtěla dotknout toho, o čem mainstream nemluví, co má být zameteno pod koberec a o čem byla ta mimořádná schůze minulý týden ve středu. Migrační pakt. Pojďme však na začátek. Pojďme si ukázat obrázek, na který jsem reagovala. Veronika Vrecionová, kandidátka číslo 2, kandidátky Spolu do Evropského parlamentu, nám říká, je zcela zřejmé, že Rusko vede i v zemědělství hybridní válku, která má za cíl ohrozit naši pomoc Ukrajině a rozmíchávat nenávist proti ukrajinským farmářům. No, já jsem si ten její velice dlouhý tweet vytiskla, abych vám řekla, o co tam šlo. Co k tomuto poutači připojila? Říká, data jasně ukazují, že dovoz ukrajinských zemědělských komodit není tak velký, jak se neustále prezentuje. V podstatě něco těm zemědělcům slíbili a jak jsem vám v minulém streamu ukázala jsem vám Sašu Vondru, který řekla, že Česká republika rozhodla správně. Všichni ostatní se divili, my už dneska víme, že Česká republika povolila bezcelní zase dovoz zemědělských komodit z Ukrajiny. A paní europoslankyně se tady zmiňuje, velká otázka je, kdo tento narrativ proti Ukrajině rozmíchává, rozehrává. Není to nikdo jiný než Rusko. Rozmíchává nenávist proti ukrajinským farmářům. A pojďme, toto jsem si přečetla a takto jsem reagovala. Pojďme se podívat na ten obrázek. Paní poslankyně, přidejte nám víc takových posudků, my se zeptáme na venkově a domluvíme se. Platíme vám za ty moudra společně a v červnu vám rádi vystavíme účet. Možná se najdou šílenci, co vás rádi vykroužkují, když ne Okamurou, tak básníkem Zdechovským. Víte, já nemám moc ráda patos, vážná dramata, mě to opravdu to, co provedli těm zemědělcům a ono to má své pokračování ve čtvrtek, bude další demonstrace a teď už se spojili opravdu všichni. Tak paní poslankyně, europoslankyně, já to dopovím, proto jsem vám to četla, že tam uvádím toho Zdechovského, asi jí to vytočilo. Mi odpověděla vy jako rezidentka pořadu Bobošíkové a členka pro kremelské části české scény, jste naprosto pod mojí rozlišovací schopnost, jděte si ty svoje moudra radši psát SPD. No tak já bych tomu chtěla říct jednu věc. Já jako politik bych si nikdy nedovolila bez znalosti protivníka něco takového si vůbec dovolit říct, protože já jsem vám v té upoutávce řekla, už jsem se tady toho několikrát dotkla, že já opravdu k sedlákům, zemědělcům mám svůj vztah a můj prapradědeček Josef Svozil byl také poslancem Říšské rady a zasedal tam s Tomášem Garrigue Masarykem. Jeho syn, právník, doktor Cyril Svozil, nastoupil do Národního shromáždění na místo Karla Engliše po atentátu na Aloise Rašína. Karla Engliše, který byl naším druhým ministrem financí. Já bych si na místě paní europoslankyně, než někoho označím za prokremelského, zjistím, kdo je ten člověk vůbec zač. Proto vám možná taky vysvětluji to své obrovské pohoršení, jak si dovolil na státní svátek Vít Rakušan pověsit mrtvolu v pytli živého prezidenta vedle naší české vlajky na státní svátek. A tato paní europoslankyně si něco takového dovolí vůči mně. No,
Jak bych to zhrnula? Já bych to zhrnula asi tak, že každá máme pozor, řeknu to slovo, které už tato vláda zcela devalvovala, protože už ztratilo jaksi svůj obsah, ale máme každá jiné hodnoty. Pojďme se podívat na krátké video. Agresivního útoku Putinovy hordy na Ukrajinu. Ano, část naší společnosti a asi i část našich politiků začíná být v uvozovkách unavena z toho, že stále řešíme to, co se děje na Ukrajině a dopady na Evropu. Ale být unavený není řešení. Pokud nezastavíme Rusko nyní, bude příště na řadě někdo z nás a následky budou pro nás, pro všechny, ještě mnohem horší. V podpoře hrdiného boje Ukrajiny proto musíme vytrvat a musíme vyřešit i vše to, co jsme za poslední desetiletí zanedbávali. 2% rozpočtu na obranu musí být pro každý členský stát absolutní minimum. A musíme konečně rozjet výrobu našeho obranného průmyslu. Není možné, aby banky odmítaly financovat investice v obranném průmyslu. Není možné, aby Evropa nebyla schopna vyrobit dostatek munice. Je před námi ještě hodně práce, ale nemáme alternativu. Žádná třetí cesta neexistuje. Ukrajina potřebuje vítězství. Evropská unie potřebuje vítězství Ukrajiny. Děkuji. Ano, před námi je opravdu hodně práce. Ale především práce, jak bojovat s Green Dealem, jak ochránit nás všechny před touto zhoubnou ideologií, jak neuvalovat na naše zemědělce takové nesmysly, jako že se mají starat o krajinomalbu, krajinotvorbu a ne o to, aby produkovali zdravé, kvalitní potraviny. Já se moc těším, já jsem k tomu paní poslankyni ještě k tomu jejímu statusu, tweetu, poznámce, připsala, že tentokrát už ti zemědělci budou demonstrovat společně. Ale já jsem pořád přemýšlím, jak vám vysvětlit svůj úhel pohledu a nazvala jsem si toto téma také úhel pohledu díky té poradě Echo, svůj úhel pohledu na to, co se tady odehrává. Vlastně celá ta nálada ve společnosti, už jsem se o tom zmínila, byla jaksi uvedená společnost do strachu a obav a to byly Vrbětice. Já doufám, že nám je historici jednou vysvětlí. Druhá věc je rok 68 a v tom rozhovoru s panem prezidentem Klausem na poradě Echo jsou právě tři momenty, které bych se chtěla dotknout a my si teďka pustíme první z nich. Redaktor, nevím, vytahovat ten rok 68. Ne, 38, já myslím, 38. Ten rok 68 tragický a na rozdíl od vás, já jsem ho prožíval jako věkově a byl aktivním člověkem v tu dobu, tak já myslím, že ten konflikt zatemňuje racionalitu uvažování, protože Češi zamindrákovaní, že se nevzpouzeli v roce 68, tak teď jsou nejfanatičtějšími podporovateli Ukrajiny, protože ta jim to teď dá, těm Rusákům, to, co za nás. A já to považuji za největší podvod od všech Černochových a Řehků a já nevím, koho ještě mám jmenovat. Tahle tam mentalita, tenhle mindset, tohleto, tenhle způsob uvažování, to je největší podvod, který tady prostě pokusme se nešířit a naopak se s ním racionálně utkat. Prostě já myslím, že tady totálně absentuje u nás vážná debata o Ukrajině před válkou. Prostě Ukrajina byl failed state, prostě Ukrajina byla nejneúspěšnější postsovětská země, prostě z 1001 důvodů. My jsme všichni si mysleli, že ukrajinská ekonomika, zemědělství úžasný, přece jenom ten těžký průmysl tohle, oproti takovému Bělorusku, a to ještě Bělorusko má šíleného Lukašenka a tak dále. Všichni jsme mysleli, že vycházeli při rozpadu Sovětského svazu, že z tyhle těch dvou zemí Ukrajina půjde takhle nahoru a Bělorusko půjde někam dolů. Výsledek je opačný. Životní úroveň prostě na Ukrajině, na Bělorusku poskočila neuvěřitelným způsobem a Ukrajina je nejneúspěšnější zemí, ne díky Putinovi, ale díky tomu, co se odehrávalo celá ta léta, celá ta desetiletí na Ukrajině. Já to zneužití roku 68, a už jsem o tom mluvila několikrát, považuji za
opravdu za zločin, za snahu této vlády uvést naši společnost do stavu emoce. Začalo to Vrběticem a pokračovalo to rokem 68. Ano, ty emoce tam samozřejmě jsou. Ale jak si se z celé té diskuze vytratilo to zásadní? To nebyli Rusové, byl to Sovětský svaz. Já, když bych měla ten čas, tak bych vám tady mohla vykládat milion příběhů. Asi ten nejstrašidelnější je ten, co se odehrál u nás v Bžuchotíně, kdy byly vyvražděna takřka celá jedna rodina sekerou. A kdo to udělal? Vojenský zběh, byl to Uzbek. Proto to zjednodušování, které se tady děje, tak je velice špatně. Ale proč to říkám? Mluvím o emoci, kdy lidé bez té historické paměti, kterým ta emoce sloumá, tak si nemohou uvědomit, proč ten rok 68 byl vytažen. No, protože tato věc má tu druhou odvrácenou stránku. Druhá strana té mince. A to je to, že v té emoci můžete udržet tu společnost. To množství těch lidí, a podle toho vystupuje i paní Vrecionová, vystupuje Saša Vondra, protože jim ty průzkumy říkají, že emoce pořád stále ještě funguje. Ale já jsem si našla jedno kratičké video, pojďme si ho pustit, a to je video s klukem, který se právě díky roku 68 a této emoci vydal na Ukrajinu. Pojďme si to pustit. Invaze naplno začala před 2 lety, ale vy jste na Ukrajině s přestávkami už 7 let. Od roku 2017 v bojích. Proč jste tam tehdy odešel? Tam bylo více faktorů. Tam se zkombinovalo vlastně ve 20 člověk. Vlastně jsem nevěděl, jak začít normální život, jak fungovat dál. Hledal jsem nějaký smysl v životě a koukal jsem na tu Ukrajinu. Vlastně ta situace tam začala v roce 2014. A na základě toho jsem se rozhodl, že pokusím se tam nějakým způsobem přispět k něčemu vyššímu, než jsem já sám. Takže to rozhodnutí bylo tedy motivované i nějakou vaší životní osobní situací, nejen tedy potřebou pomoci Ukrajině? Přesně tak. Vycházelo to především z toho, že vlastně mým největším vzorem vlastně v životě byl můj děd, který byl vlastně vojenský důstojník, nějakým způsobem jsem k tomu vždycky inklinoval. A ta situace na Ukrajině mi hodně připomínala 68. u nás. A jak jsem říkal, nějakým způsobem to pro mě byla ne úplně pomsta, ale hledání nějakého vyššího smyslu. Vidíte, rok 2017 a já jsem, to bych vám musela dát celé, poslechněte si to, najdete na DBTV. On tam mluví o tom, že když tam přišel v roce 2017, takže ho rovnou přijali do Azovu, že to opravdu bylo neonacistické uskupení, kam on nastupoval do té války. Takže to všechno, co my se dozvídáme a co jsme označováni za proruské, pokud řekneme, že se tam bojuje s neonacismem, no ano, tento mladý muž to potvrzuje. A víte, ten rok 68 je jedna z věcí, která pořád ještě na většinovou veřejnost stále funguje. A ty průzkumy jim to říkají, podle toho se chovají, podle toho třeba Saša Vondra vytáhne ten neskutečný fake dopis a mává s ním jenom proto, protože ví, že ano, řekla mi to agentura, pořád ještě rok 68 jede pro kremelský, jedem, funguje to, jedeme dál, no ale já mám pocit, že možná jim dochází dech, protože teď si pustíme druhou ukázku z toho rozhovoru s panem prezidentem a tam je ten druhý moment. Střídání moci na Ukrajině, kde ta demokracie nějak fungovala, bylo vážně porušeno v roce 2013-14 Majdanem. No, ale tak jasně. No ne, jasně. Že no. To skončilo Majdanama. A že bychom museli začít mluvit o Majdanech a jejich podstatě těch Majdanů. To je věc. Ano, ale přece jo, myslím si, s dovolením ještě poslední věc, ale vy jste taky s dovolením, a je to velmi správně, produkt jakýhosi našeho Majdanu. Listopadu 8. To je ale fakt nesrovnatelný. Ale ten Janukovič, který byl svržený Majdanem, byl zvolený ve volbách, který na Ukrajině i na Západě byly považovány za nejsvobodnější volby na Ukrajině od rozpadu Sovětského svazu. Nepo rozhodně na ukrajinský standardy nepotlačoval opozici. To se tam čekalo se, že do 2 let, kdy měly proběhnout normální volby, tak bude odvolený, jako byl v Ukrajině odvolený každý prezident, protože se každý zkorumpoval. Jo. Tuhletu tezi tady minulý týden hájil Saša Vondra. My jsme tady chtěli rezolutně říci, že nedá se diskutovat o
Ukrajině a o ruské válce a o Putinovi za předpokladu, že má někdo v hlavě srovnávání Majdanu se 17. listopadem 89. A tím bylo podtrženo, absolutně podtrženo všechno a důkaz, že to není vážná diskuze pro mě. To já považuji za důležité, protože já už jsem to slyšela několikrát a tady v této diskuzi od Jiřího Peňáze to zažilo, jsme to slyšeli, předtím to už použil Saša Vondra a asi jim agentury říkají, to je ta strašná manipulace, jak ti politici se k nám chovají. Oni se k nám prakticky chovají, že tady nejde vůbec o obsah té politiky, ale jak udržet tu veřejnost pro to, aby se mohli dál, aby nás dál drželi v tom módu, chovají se jako lokajové, ale jako lokajové vůči mocnosti a teď už do toho zapojili i rok 89. Přece srovnávat rok 89 s Majdanem, to je něco nehorázného a neuvěřitelného a to je přesně to, co mohou dělat jenom tehdy, když ta mladší generace, ti mladí, nemají to srovnání, neučili se to ve škole, prostě neví. A ještě se k tomu dostaneme, ale teď později. Ale teď ještě ten poslední moment tady z tohoto rozhovoru, který říká o tom, kdo to může ukončit. Já, jestli kritizuju dnešní politiku Ameriky, tak ne proto, že bych fandil tomuhle tomu postoji. Já myslím, že Amerika je zodpovědná za to a Amerika má, snadno může tu válku zastavit a přispět nějakému řešení. A když to neudělá, tak tam bude válka do nekonečna. A co česká zahraniční politika? Ne, to si dělá telegraci. Kopírujeme. Česká zahraniční politika z definice žádná neexistuje a žádná není a nikdy nebyla. To, že někdo vykřikuje nějaké věty k mezinárodní situaci, to není politika. Prostě česká zahraniční politika současnosti je vždycky poklonkování před mocnými toho světa, jednou z východu, jednou ze západu. Politiku jsme neměli nikdy a nemáme ji a určitě snad si nemyslíme, že ji pan Lipavský organizuje nebo někdo takový, nebo paní Černochová, to fakt ne. Ano, může to ukončit. Amerika, líbil se mi také titulek Hřiště Ukrajina je hřiště mocností v Echu. A co se týče té zahraniční politiky, tak bylo určitě zajímavé to, jak Václav Klaus vzpomínal i na ty 90. léta, kdy v podstatě jsme měli velice volné ruce k tomu, kdy se tady probíhala ekonomická transformace. Německo mělo svoje starosti, Rusko po rozpadu a nikdo nám do ničeho nezasahoval. Proto teďka mluví o tom, že ano, ta politika naše současná je opravdu jenom to, že posloucháme rozkazy nebo dostaneme manuál. Momentálně teď dostáváme manuály z Washingtonu, tak jako to kdysi bylo za Václava Havla. Taky máme vládu v rouchu Václava Havla. Ale když tady jsem vám chtěla říct, já mám identický názor, ať už je to rok 68, teď začínají zneužívat rok 89 a nebavíme se o meritu věci, že zastavit to může Amerika, ta agresivita, to, že už já jsem prokremelská a řada z nás máme pořád nálepky, samozřejmě vyprovokovaná také tím, jaká je situace v Americe, zítra nás čeká super volební den v Americe, republikáni budou mít volby, kde by se mělo postvrdit to, jakým způsobem obrovským vítězí Donald Trump. A to všechno spolu souvisí. Ale já jsem si ještě našla zasedali ještě kromě té V4, které se vrátím, která byla v úterý, tak ve čtvrtek zasedali tady V4 předsedové parlamentu, kde byl pozvaný pan Stefančuk, předseda ukrajinského parlamentu. A pro dokreslení jsem vám chtěla ukázat ještě k tomuto obrázku byl tweet Markéty Pekarové Adamové, která to opět používá. Máme historickou zkušenost se sovětskou agresí v roce 68. Podpora Ukrajiny v boji za svobodu z ní vychází a opírá se o naše principy a hodnoty, opět hodnoty, že jo. Já je mám jiný, na to nesmíme zapomenout a budeme to s Milošem Vystrčilem připomínat druhým. Srdečně vítám předsedu ukrajinského parlamentu. No prostě pořád jedou ten rok 68 a my bychom se opravdu od tohohle toho měli oprostit. Já jsem na to reagovala a řeknu vám, proč jsem na to reagovala. Tak jak jsem na to reagovala, pojďme si ukázat ten obrázek.
A já ho tam, a už ho tady vidím. Paní předsedkyně, na vás je ta agrese, kterou jste prožila, vidět každý den. Každý den nám připomínáte Národní muzeum. Proč jsem to napsala? Za prvé považuji za nebetyčnou drzost, že mě Markéta Pekarová Adamová, mě byly 4 roky, když byl 68, ale Markéta Pekarová Adamová o tom neví prakticky vůbec nic. Já si ještě pamatuju, bydleli jsme u letiště v tom 68. v Neředině, v Olomouci, ty vrtulníky a aspoň něco. Ale když jsem jí chtěla připomenout to, že mi ona vlastně každý den připomíná tady touhletou retorikou Národní muzeum, tak by měla vědět, že to Národní muzeum, že ty střely, co tam jsou zachované na té poškozené fasádě, jsou od ukrajinských vojáků, protože ti byli první, co tady byli. A proto říkám, pokračuje to pořád dál. 68. teďka už si vzali jako argument rok 89, ale pojďme dál, pojďme se dotknout té V4, která byla v to úterý, a tady vidíme obrázek V4 žije. Nejde ale o vřelé spojenectví, co ukázal summit v Praze. No, co ukázal summit v Praze, tak summit v Praze jasně ukázal, že Robert Fico, který byl nařknut z toho, že lže, když odjížděl na ten pařížské setkání s Emmanuelem Macronem v pondělí, kdy zveřejnil to, že se tam má projednávat, jestli se zapojí členské státy na Ukrajinu nebo ne, tak samozřejmě, že nelhal. Tak Robert Fico právě na této V4, na té tiskové konference zdůraznil, že je obrovská chyba, že Evropská unie vůbec nemá žádný mírový plán, vůbec se nebaví o míru. To jsme všichni slyšeli, ty jeho výpovědi o tom, co tam probíhalo. Čistě jenom válka, další eskalace bojů. Co říká Viktor Orbán? Viktor Orbán k tomu řekl, že není důležité, kdo vyhraje, ale jak se dospěje k míru. A to je... Já samozřejmě souhlasím s oběma, protože Petr Fiala nám na to říká něco naprosto jiného. Pojďme si ho poslechnout z té tiskové konference. Věřím pacifistická řešení. Nevěřím v to, že když se ustoupí agresorovi, že se dosáhne dlouhodobého míru. Věřím v to, že naopak často je potřeba pro mír bojovat, ukázat odhodlání, ukázat sílu. Jedině to nás učiní bezpečnými a jedině tak můžeme mít dlouhodobý mír. A já chápu podporu Ukrajiny, vojenskou podporu Ukrajiny, kterou má země dělá od první chvíle, kdy začal konflikt, dokonce ještě i dříve, než Rusko přímo zaútočilo. Já věřím, že tato podpora je důležitá nejenom pro Ukrajinu, ale je důležitá i pro bezpečnost Evropy, a tedy i pro bezpečnost České republiky. Můžu? Tak. Dostala jsem pokyn z režie, že video skončilo. No, tak jste slyšeli Petra Fialu. On tam říká, že Česká republika byla samozřejmě úplně první, která začala dokonce předtím, 24. únorem. Ano, já už jsem vám tady někdy minulý rok v létě snad to bylo ukázala smlouvy, které jsme podepsali už několik týdnů předtím, než ten konflikt vypuknul naživo. Podepisovali jsme smlouvy naše ministerstvo obrany Jana Černochová s ukrajinským ministerstvem obrany o pomoci, o lékařské pomoci ukrajinským vojákům. Oni to věděli dopředu a nikdo mi to nevymluví. I ten cenzor na tom úřadu vlády byl dopředu posazen. S tím, jak se bude bojovat s dezinformacemi, ale pojďme si ukázat obrázek, který navazuje na to, co říká Petr Fiala. Já ten obrázek by měl říkat, že Češi, já ho nevidím, ale že Češi jsou ti, kteří zhání zbraně pro Ukrajinu. A snaží se, protože evropské sklady jsou naprosto prázdné, takže jsme to my. Pan prezident to oznámil už na Mnichovské konferenci, tuším, že to bylo minulý týden. A
Pan prezident nám taky řekl už vlastně hned po svém nástupu, hned těsně pár dní po inauguraci, když navštívil kancléře Scholze v Berlíně, tak oznámil, že si přeje, aby se Německo stalo takovým jakýmsi hegemonem v Evropě. A já jsem si vyslechla, myslím, že to bylo ve středu večer na 360, výpověď nebo respektive takový komentář vojenského analytika pana Vojáčka, který tam říká, že se v zahraničních médiích proslýchá to, že ty zbraně mělo shánět Německo, ale poprosilo o to Českou republiku, protože Německo si nepřálo, aby bylo v tom předvoji toho, kdo, když jsou prázdné sklady v Evropě, takže bude shánět zbraně. Takže jsme tuto nedůstojnou roli. Já teda nevím, proč se Česku tleská. Já bych mu za tohle to netleskala, protože proč? No tak naše sklady jsou prázdné. Evropa má sklady prázdné a my vytrubujeme do celého světa, že zháníme zbraně, které pošleme na Ukrajinu a budeme mít co? Holé ruce. Proč to říkám? Já jsem slyšela také ekonomický magazín, kde o tom mluvil Lukáš Kovanda. Ale víte, já bych tady zase udělala takový krátký sčot toho, říkám sčot. Už nám ten slovník tak nějak teď všem zanáší tím proruským. STEM. Pojďme si to zopakovat. Co říká STEM? Když jsme si teďka dali tady tuhle tu přehlídku TV4 a to, co se tam odehrává, tak stojí vláda a Petr Fiala. 69% lidí chce ukončit i za cenu ztráty ukrajinských území ten konflikt. 82% je nespokojeno s vývojem, 82% lidí naší společnosti, pouze 7% je spokojeno s vnitropolitickou situací, 37% je spokojeno s prezidentem, panu prezidentovi hluboce kresají, možná díky té válečné retorice, jeho obliba. Premiér má 10%, parlament 9%, vláda 8% a strany pouze 6%. Historické minimum. A i za cenu toho, že oni to vidí, oni to musí vidět, tu nespokojenost ve veřejnosti, oni všechny ty průzkumy znají, tak pořád ještě jsou naladěni na takový ten modus toho, co jim pořád říkají, co možná čtou jenom ten Twitter, protože ta četnost tweetů jednotlivých ministrů, ať už je to Víťa Rakuša, nebo je to Vlastimil Válek, nebo další, je taková, já vím, že na to mají lidi, kteří jim to píšou, ale je prostě taková, že oni se pořád utvrzují, když tam čtou ty válečníky od klávesnice, že je to pořád všechno v pořádku. A my jsme viděli a není to v pořádku. Pojďme se podívat na obrázek, protože já se ještě chci dotknout té demonstrace na Staroměstském náměstí, kde vystupoval Ondřej Vepchý. Hádky kvůli totalitě, zbavme se politiků spjatých s minulým režimem, vyzýval herec Vepchý. Herce Vepchého jsme viděli na tom Staromáku, na té organizace se podílelo o 5 milionů chvilek, tak jako ti, co vypískávali Fica a Orbána před Lichtensteinským palácem, tak opět to bylo 1 milion chvilek. To jsou lidé, kteří mají pocit, že Fico a Orbán, kteří chtějí mír, chtějí dohodu, jsou málo demokratičtí, no tak já jsem přesvědčena, nebo já vím, že zcela pravý opak. Fico i Orbán byli zvoleni svými občany, s maximální Orbán dokonce s ústavními činou. A to je demokracie. Kdežto tady nám nikým nevolení lidé organizují tyto akce na Staroměstském náměstí a vystupoval tam Ondřej Vepchý. Jeden z pořadatelů, to vám řeknu jenom jako perličku, byl pan plukovník Otakar Foltín. Měl visačku jako pořadatel na té demonstraci a přitom on je zástupce ředitele vojenského odboru prezidenta České republiky. Tento člověk se účastní jako pořadatel na takovýchto akcích. Já jsem v souvislosti s tím Ondřejem Vepchým, protože jsem četla toho spoustu o tom, jak lidi šokuje to, když viděli ty fotky, jak se objímá s panem prezidentem, bývalým nomenklaturním, by se dalo říct, kádrem, funkcionářem, rozvědčíkem a přitom vyzývá k tomu, aby jsme se takto vypořádali se svou dávnou minulostí. Tak jsem objevila naprosto skvělý článek, komentář, text Davida Hybše a ten bych vám teďka chtěla pustit. A musím poděkovat Hance Libovské, která ho zpracovala tak, že doufám, že se vám to bude líbit, ale je to k zamyšlení. Je to opravdu něco, s čím velice souhlasím a děkuji Davidu Hybšovi za ten text.
Sedím v hospodě a na obrazovce běží Černí baroni z roku 1992. A mně se z paměti vynořují vzpomínky na muže, které jsem znal v letech 1990 až 1995. Prošli výcvikem v PTP pomocné technické prapory a tenkrát byli rádi, že chci jako mladý člověk poslouchat jejich příběhy a vzpomínky na 50. léta. Autora knihy Černí baroni Miloslava Švandrlíka, který rovněž prošel PTP, moc rádi neměli, protože svou interpretací udělal z tragédie komerční komedii, což bylo na hony vzdáleno pravdě. Teprve film Bumerang z roku 1996 přiblížil tragičnost oněch časů. Sleduji Ondřeje Vetchého v roli Kefalína a říkám si, pochopil tento člověk během 30 let vůbec něco? Dnes je totiž jasánkem. Objímá se s nomenklaturním kádrem Petrem Pavlem, jako by šlo o bojovníka proti marxismu a je schopen hájit politický režim, který se pyšní historií spřaženou s nacisty. Tuší vůbec, že za Stepana Bandery, Romana Šucheviče a dalších umírali strašlivou smrtí Židé ve Lvově, Poláci a Češi? Jak hluboké musí být jejich pokrytectví? Jak nezměrná musí být mělkost jejich duše, když protektora považují za přítele? Jsou tak hloupí, navedení nebo zaplacení? Nevím. Každopádně jsou nebezpeční našim dětem. Válku představují jako dobro a stejně jako farizeové z doby Ježíše Krista nakládají na hřbety druhých, aniž by se onoho břemene sami dotkli. Svatý Pavel by na jejich adresu pronesl anatéma sit. Čili budiš proklet. Já moc děkuji. Děkuji, ten text byl silný. Já jsem viděla, že hodně lidí sdílelo a já jsem ho dnes večer vám chtěla ho tady nechat zaznít, protože je spousta lidí, kteří nejsou na sociálních sítích a proto bych vás ráda poprosila o sdílení tohoto pořadu, protože proč? Mně jde o ty mladší generace. Jako moje děti s tím nemají problém. Ti ví, že rok 68 byl bojem jedněch komunistů s druhými komunisty a prostě vyhráli to zase jenom komunisti, ale ti, co si pozvali tu posilu a přesilu ze Sovětského svazu, co nastalo těch 23 let okupace. To, co dneska jim vykládají a to, jak se uvažuje o tom, že začnou nábory, baví jsme se o vojně a tak dál, tak to je o tom, že ti, já nechci říkat úplně mladí, ale prostě neučili je to ve škole. Myslím si, že je to velký problém i taky výchově v rodinách. A já jsem si našla objevila jsem krásný citát, který to nádherně dokumentuje. O co jim tady jde? Pojďme si ho přečíst. Prvním krokem při likvidaci národa je vymazání jeho paměti. Zničte její knihy, její kulturu, její historie. Pak nechte někoho napsat nové knihy, vytvořit novou kulturu, vymyslet novou historii. Zanedlouho ten národ začne zapomínat, čím je a čím byl. Boj člověka proti moci je bojem paměti proti zapomínání. Milan Kundera. Já bych si strašně přála, aby ti mladší a aby jsme se s nimi o tom víc bavili. To, co jim tady teďka předestírají, to, do čeho je ženou, tak je jedna obrovská, ale opravdu obrovská lež. To, co se dělo tehdy, i ty srovnávání s druhou světovou válkou, jako to zase nesedí. To jsou prostě cíleně vybrané argumenty, které jsou zneužívány. A v kontextu tomu, když jsem řekla, že toto téma jsem nazvala Mladí vojáci, tak chci dopokračovat tu V4, to, co proběhlo v pondělí v Paříži a to, co potom ještě se znovu objevilo, tuším, že to bylo v pátek v našich novinách, a to je slova o vyslání jednotek NATO na Ukrajinu se neřekly jen tak, prohlásil Macron. Ano, to je vyjádření prezidenta Macrona a vy jste dneska v premiéře mohli vidět reportáž na ABE, kde se mluví o tom, že prezident Macron přijede tento týden do Prahy. Já pochybuji, oni nám určitě novináři a mainstream řekne, že to bude ohledně třeba, já nevím, Dukovan nebo si vymyslí cokoliv jiného. Já si myslím, že toto bude jedna z věcí, o které se tam budeme bavit. A pojďme si ukázat další obrázek, který jsem si nechala taky záměrně až na teď. A to je vyjádření kancléře Scholze o tom, že
Scholz vyzradil tajné informace o Britech a Francouzích na Ukrajině a spustil se povyk. Ano, no, oni už tam jsou. A v té reportáži, kterou jste dnes měli možnost vidět v 5 hodin v premiéře, tak tam se také hovoří, že jsou tam také Američané. Dokonce je tam už od roku 2014 podniká americký podnikatel, který v té reportáži, já tu vám vřele doporučuji, hovoří o tom, že by ta válka měla skončit, že Ukrajina je rozvrácená, ta země přestává existovat a ty lidi jsou oběti. Ta opravdu Ukrajina se stala hřištěm a v něčem takovém pokračovat. Já to prostě považuji za zločin. Jako mně přijde úplně neuvěřitelný, jak pořád se lidi nechávají tak zmanipulovat Petrem Fialou a touto vládou. Opravdu Ukrajinci bojují o svoje životy, o svoji záchranu. Vůbec nebojí o naši svobodu, protože všichni víme, a tisíckrát, milionkrát už to bylo řečeno, napsáno, studie, profesor Merzheimer, pan generál Pelc, doporučuji vám druhý díl Radio Univerzum, opravdu zase skvělý rozhovor. Všechny ty informace máme a ty naše vláda jsou jako slepí a hluší a pokračují dál. A já jsem moc ráda, že v neděli večer ABM udělal rozhovor, Jana Bobišková udělala rozhovor s doktorem Markem Obrtelem, kterého jste tady už u nás několikrát mohli vidět, a já jsem vám vybrala krátkou ukázku s panem doktorem. Upozornit, že příští týden přijede do České republiky na státní návštěvu prezident Macron, který v uplynulých dnech přišel s iniciativou poslat vojáky států Evropské unie na Ukrajinu. Česká republika se proti tomu vzepřela, řada států se proti tomu vzepřela. Shoda zde není, nicméně podle francouzského tisku se prezident Macron této myšlenky nevzdává. Může podle vás dojít k situaci, kdyby čeští vojáci měli oficiálně jít z rozhodnutí České republiky bojovat na Ukrajinu? No, jako mě to překvapilo, protože já, když vidím tu hysterii prostě kolem vlastně toho ukrajinského konfliktu ve smyslu dodávat zbraně, neustále prostě nutit Ukrajinu bojovat, protože je to údajně to nejlepší, co se pro ten mír dá udělat. Tak jako mě překvapuje, že premiér Fiala řekl, že tedy jako byl proti vyslání českých vojáků na Ukrajinu. Já bych od paní Černochové a pana Řehky možná jaksi ve vleku a premiéra Fialy čekal něco úplně opačného, ale on to může být taky takový nějaký tah jaksi vypočítavý, protože v první fázi řekneme, že ne. Není to takové jasné stanovisko, jako třeba je od premiéra Fica, který na to existuje teďka krásný slogan, že Fico chtěl přivést z Paříže mír, ale Fiala nám dovezl válku, takže budeme dále chudnout, že jo? Takže to je takové pěkné. No ale že může to být takový tak, že vlastně řeknou teď v první fázi, že ne, ale jsou tady státy, které říkají už primárně, že ano, přibývají postupně Litva, Nizozemsko například teď v posledních jaksi dnech nebo dokonce hodinách se přidali k tomu, že by tedy jednotky NATO měly na Ukrajinu vstoupit, takže je možné, že zjistíme za pár dní, že je to nevyhnutelné a že prostě ty povinné odvody a mobilizace budou potřeba a že to stanovisko změníme třeba. Já bych se tomu vůbec, ale vůbec jako nedivil. Já taky ne. Já bych se tomu taky vůbec nedivila, protože všechno, co tato vláda a hlavně Petr Fiala slíbili před volbami, absolutně všechno, obrátili rubem na líc. Můžete věřit premiérovi? Můžete věřit premiérovi, který lže od rána do večera? Spalovací motory, emisní povolenky, nebudeme zvyšovat daně, zvýšili jsme, prostě všechno, na co si prostě vzpomenete, tak všechno, teď už se vede i diskuze o euru, všechno, na co si vzpomenete, obrátili rubem na víc. Já bych vůbec Petru Fialovi nevěřila. Nevěřila, protože vždycky si vymyslí, proto možná, jestli teď znovu začali vytahovat rok 89, kde hledají další a další argumenty, aby udrželi v tom módu toho fanatismu ty lidi. A do toho mi vpadla jedna z největších válečnic. A ono se to možná bude zdát docela humorné, když vám ukážu takovou ukázku, ale já bych to ještě chtěla říct, jedna z největších válečnic do té doby, než mě zablokovala, tak jsem to ještě četla, ale jinak jako já si nemůžu přečíst nic od Jany Černochové, Heleny Langšádlové nebo Danuše Nerudové. Nejsou to tak statečné aktivistky, jako je Markéta Pekarová Adamová, ale co chci říct, ten předvoj těch mladých, ta kandidátka do Evropského parlamentu, ta možná
eurokomisařka naše nová, tak se nám představuje takto a pak si ukážeme její tweet. Na mě sedí naše Danuše. Všichni ji znáte. Má pro vás důležitý vzkaz. Jsem pro Evropu pro mladé. Jsem pro Evropu, kde každý mladý člověk bude mít možnost vycestovat a bude mít možnost podílet se na tvorbě budoucnosti Evropské unie. Mám tě moc ráda, Danuško. Vážení mladí, prosím vás pěkně, začněte číst. Začněte číst, ptát se rodičů a já to když tak asi tady určitě říkám vašim rodičům, ale já nechci říct to pejorativní slovo blbuše Danuše, přesto jsem ho řekla, já se vám prostě omlouvám, ale tady ty prázdné fráze, tyhle ty floskule, pojďte si se mnou přečíst. Pojďme se podívat na první obrázek, ano. Nerudová, mladí odmítají válku za Českou republiku, protože neprošlo manželství pro všechny. Tomu nemám slov, ale ona nám to, paní Danuše, ještě rozvětvila, takže pojďme si to přečíst. Co se divíte, říká vládě, tahle země na mladé kašle. Chtěli manželství pro všechny, nemají ho, chtěli dostupné bydlení, nemají ho, chtěli euro, nemají ho, chtěli být slyšet starším, říkají, ať raději mlčí, jediné, co možná budou mít důchody. Proč by měli mladí bránit zemi, která na ně kašle? No já si myslím, že třeba zrovna pro tu Danuši, a jestliže paní Danuše, která tak bojuje statečně, urbutně s tím Ruskem, bez všech svých možných výtek do té doby, když jsem je ještě mohla číst, tak bych chtěla říct, že ta otázka, kde budou tím lidi bydlet, no tak já nevím, kde budou bydlet, když každý měsíc 1300 Ukrajinců přichází, a ne matek s igelitkama, a to už jsem tady řekla, ale já to těm mladým bych chtěla zopakovat znovu, kde budou bydlet, tak pokud budeme pokračovat této válce, tak už na Ukrajině nezůstane absolutně nikdo. Já před tím letím, ale hlavně, víte co, já si myslím, že je to dost vážná věc a proto vás prosím, poslechněte si pana generála Pelce. Je to opravdu vážná debata. Není to klagracie a to, co tady předvádí paní Nerudová, je opravdu strašný. Ale teď se dostanu k tomu, co si myslím, že pod vším tím, co tady teď prožíváme, V4, Macron, generál Řehka, to je politik, to není, pro mě je to politik, ne voják, jako ten člověk prostě má politická vyjádření, což by vůbec voják nikdy neměl dělat. Pan prezident říká o tom, že se budou administrativně odvádět lidé a tak dále, takže všichni se zabývají těmito věcmi. Ale co nás ohrožuje daleko víc? Nás uvnitř tady jako Českou republiku, no tak to je ta migrace. Co se stalo ve středu? Pojďme se podívat na obrázek. Ve středu svolali mimořádnou schůzi. Ano, svolali mimořádnou schůzi. Toto je Info.cz, článek Martina Šmarce, migrační pakt vláda spackala, jde o kolosální politickou chyby, nakládačku si zaslouží od opozice. No, když to říká Martin Šmarc jako největší podporovatel, je to věc opravdu napováženou. Pojďme si podívat na obrázek, kdo je tou vlajkovou lodí, paní Ylva Johanssonová. Tato dáma vystupovala, když se slavnostně na Letné ukazovaly ty vraky zničené z ruské války, tak tam jásala s Rakušanem na pódiu, ale tato dáma, tato eurokomisařka způsobila to, že třeba konkrétně situace ve Švédsku je tak tragická s tou migrační vlnou, že tam padla vláda. A paní Ylva Johansson, pojďme se podívat na další obrázek, je součástí toho, co nám chce říct Robert Kocian. Robert Kocian je právník, který se zabývá migrací, který o tom často píše. Já už jsem vás na jeho články, které můžete najít taky v časopisu To, upozorňovala několikrát. On o tom píše naprosto brilantně. A jeden z jeho posledních článků, kromě toho, že poukazuje opět velice podrobně jako právník na rozpor mezi dvěma články, kdy opravdu objevil, že my budeme muset povinně přijímat legální migranty prostě, tak on tam píše o zásadním selhání médií. A já s ním naprosto souhlasím. Protože slyšeli jsme už hodně rozhovorů novinářů, ať už to byl Vít Rakušan, ale nikdy nepadla ta zásadní otázka. A já, abych byla přesná, tak ta klíčová otázka je o situaci, že
pokud státy neprovedou dost relokací, tudíž nebude splněna ta povinnost minimálně 30 tisíc relokací, je to dokonce pravděpodobné, že nebude splněna, protože už napříč celou Evropou se voliči prostě proti tomu čím dál víc bouří, tak je proto z těchto důvodů je klíčová ta otázka, jak se tedy v takové situaci dosáhne splnění tohoto minima relokací. Jak se toho dosáhne, když se ty státy začnou zbouřit? No, a on tady říká, protože dosažení toho bude povinné. Já vám ho doporučuji, přečtěte si to. A on tady také píše, a to se mi velice líbilo, protože on je velice, velice slušný, mírný, uctivý pan právník, ale tentokrát ho už opravdu nadzvedlo to, že my se tady opravdu zabýváme tématy, kterými, já bych řekla, že to je snad i záměr, permanentně vystrašená společnost a unikají nám ty podstatné věci, kde ta vláda brutálním způsobem selhala. Takže on tady píše, že buď jsou novináři za prvé líní a povrchní, nebo ideově zaujatí, či zbabělí. Já bych řekla, že skoro určitě všechno dohromady, ale je to strašně důležité, vláda selhala, už podcenili to, co podepsal Rakušan v tom červnu 2022. My jsme to ještě umocnili naším předsednictvím, což už je úplně skandální. Viděli jste všechny ty oslavy toho, jak naše předsednictví bylo úžasné. A teď se zdrží, teď si sednout na ruce, místo aby hledali v rámci toho, kdy ještě bude zasedat rada, kdy budou zasedat premiéři, kdy by měli hledat od rána do večera, aby teď Petr Fiala neměl dělat, ne hledat granáty a náboje někde po světě, ale měl by se domlouvat s jednotlivými premiéry. Máme na své straně Maďarsko, máme na své straně v tomto případě i Polsko, samozřejmě taky Slovensko. Samozřejmě, že nás není tolik, ale hledat další spojence proti tomu jihu můžeme. A co dělají? Co dělají naše média, kde já říkám, že absolutně selhávají v tak důležité věci, která je opravdu ohrožující podstatu nás jako takovou. Vidíme to v Německu, vidíme to ve Francii. Tak koukala jsem na nedělní partii, vidím tam hlavní dva diskutující a o čem to bylo, co tam otevřelo za téma Terezie Tománková, no, manželství pro všechny. Já jich vám tady ráda pustila, protože tím se teďka hlavní téma bylo manželství pro všechny. Jako ilustrativně předseda STANu Vít Rakušan je ministr vnitra, podepsal tu strašidelnou věc. Povinné solidaritě, umocnili to v rámci předsednictví, ale pojďme se podívat, když smetli tu schůzi ve středu, tu mimořádnou schůzi, když jsme chtěli slyšet diskuzi, když jsme chtěli slyšet pravdu o tom, co je tam ukryto, já jsem přesvědčená, že oni to moc dobře ví a teďka mlží. No tak co se dělo ve sněmovně, pojďme si to poslechnout. Ve sněmovně máme Den krojů. Je to velká zhoda náhod, že si připomínáme tyto tradice. A já bych chtěla říct, že homosexuálové zde byli vždycky. Byli zde vždycky a zcela jistě nosili tyto tradiční kroje třeba v minulém století. A chtěla bych tím, že na sobě mám valašský kroj, také rozbít takový možná předsudek a mýtus, že moravský venkov nepodporuje práva stejnopohlavních párů. Není to pravda. Moje maminka je z Valašska, tatínek je z Hané a narovnání stejnopohlavních párů podporují a takových lidí je spousta. Držte nám prosím palce, budeme to potřebovat, hraje se tento týden o hodně. Média toho byla plná, dokonce to byly hlavní politické debaty a diskuze. Já prostě prošlo, já bych proto ruku nezvedla, to je můj názor, já jsem konzervativní člověk, ale prošla ta varianta, že si myslím, že by mohli být spokojeni všichni. Nebyli spokojeni Piráti, pojďme se podívat na obrázek, tak se vyfotili hned po hlasování, tuším, že proto nehlasovali, ale to už teďka není podstatné. Ale víte, když mluvím o tom, co nám uniká, tom, v čem nás drží, kde uniká, kde všude je ta jakási neschopnost, ta paralýza té naší politiky, že se nedozvídáme o tom, co se na nás chystá, čeho pak budeme svědky s otevřenýma očima, tak se pojďme podívat na další obrázek a u toho už Piráti hlasovali zajímavě. Evropská unie si odmávala společnou digitální peněženku. Nemůžeme riskovat soukromí, brojí Piráti z Česka. Vidíte, to je zajímavé. Proč se o takových návrzích, kde zase v rámci digitalizace je ohroženo naše soukromí? Proč se o tom nebaví? Proč to nikdo neotevře? A pojďme se podívat, jak proběhlo hlasování.
To je zajímavé. Tak já jsem se taky na síti X dotázala svého kolegy Honzy Zahradila. Pojďme se podívat, jak hlasovali. No třeba zrovna si vezmu ten poslanecký klub, když jsme tady zmiňovali paní europoslankyni. Tak paní europoslankyně s Evženem Tošinovským to podpořili a zajímavý, jako dvojice se nám tady roztrhla, tak Saša Vondra a Honza Zahradil jako byli proti, stejně tak jako Piráti, což je podivuhodné, že takto hlasoval Piráti, samozřejmě taky SPD, no paní Vrecionová mi vzkázala, co mám já psát SPD, já si myslím, že paní Vrecionová by se s SPD spíš měla ne bavit, ale aspoň naslouchat, nebo třeba naslouchat Sašovi Vondrovi, ale já se ptám, víte, teďka budou evropské volby. A co se tam odehrává? Jako, jak to, že my nevíme o tom, že třeba hlavní vládní strana mají 4 její europoslanci odlišná stanoviska. Něčeho, co na nás bude dopadat. Nevíme o tom. To je jeden z důvodů, to jsem tam Honzovi Zahradilovi napsala, že to je jeden z důvodů, proč lidi mají jakýsi pocit, že ať udělají, ať půjdou nebo nepůjdou k volbám, stejně to neovní. Oni by se měli zpovídat, oni mají královské platy, panebo, že za 500 000 měsíčně udělám po každém takovém hlasování tiskovku, napíšu článek, napíšu zprávu, natočím sám sebe, řeknu, hlasování bylo o tom a o tom, pustím to na sociální sítě. Teď my se to dozvídáme někde takhle, jakoby nebýt echa, tak ten palcový titulek nevidíme. No, pak jsme se dozvěděli ještě jednu zprávu. Koho chtějí kandidáti do Evropského parlamentu v čele komise? Von der Leyenové. Vážení přátelé, tak toto si pamatujte. STAN a TOP 09. Co se dělo za covid? Co se dělo s vakcínama? Co se dělo s Pfizerem? Co se vyšetřuje a nevyšetřuje? Co všechno se děje? Ursula von der Leyen. Hlavní bojovnice s Ruskem. Hlavní žena, která drancuje evropské rozpočty, ta nespokojenost napříč celou Evropou je už opravdu evropská. A co nám udělali naši poslanci nebo naši představitelé, co teďka budou kandidovat STAN a TOP 09, znovu podpoří Ursulu von der Leyen. Pojďme se podívat na poslední obrázek, který se mi tak líbil. Říkala jsem si, nevím, jestli mi vyjde čas, abych vám ho ukázala. Evropská unie není Evropa, je to ideologie bez země, bez národa, bez kořenů, bez duše. EU pomalu zabíjí tisícileté národy. Marine Le Pen, ano. Tak já mám, ano, moje hodnoty jsou tam, kde má Marine Le Pen. Moje hodnoty jsou s těmi zemědělci, které podvedly. Moje hodnoty jsou s tradicí, s kulturou naší země, kterou tato vláda progresivisticky rozpouští. Dělá z nás Evropany, já jsem byla a budu vždycky Čech. Myslím si, že spolu tady mluvíme, respektive já si s vámi píšu po streamu, že jsme podobných názorů a já bych velice varovala před tím neustálým nálepkováním a pokračováním. Doporučuji vám poslechnout si tu reportáž a sledujme Petra Fialu, protože já mu nevěřím, ten člověk je prolhaný, něco takového jsme tady ještě nikdy nebyli, je nebezpečný, ale hlavně by si to měla uvědomit ta mladá generace. Tady nejde jenom o ty administrativní odvody, ale jako kde ty lidi budou bydlet a všechny ty věci, které tato vláda svou rukou společnou a nerozdílnou, pětikolnou bych řekla, dělá, tak jde hlavně proti těm mladým, ale oni si to možná ještě neuvědomí. Vidím, že se blíží moje hodina odjezdu vlaku. Já vždycky mám tady takový monolog, ale opravdu se vám snažím odpovídat po každé. Snažím se to dělat i v průběhu týdne. Moc mě těší, co mi píšete a moc vám za ty vaše názory děkuji. Děkuji, odpovídám na ně a budu odpovídat i dneska večer. Pro mě bylo dnes důležité vám říct ty tři momenty. Rok 68, náš listopad 89, to je něco, co vůbec nesouvisí s tím, do čeho nás tato vláda zatáhla. A to, že je to hřiště Ukrajina, je zdevastovaná země, je to hřiště dvou mocností a rozřešit to může Amerika. A já se zítra budu dívat na to, jak budou probíhat ty volby. A samozřejmě, že budu držet pěsti, aby se to v Americe, budeme to sledovat celý rok, někam pohlo. A budu se na vás těšit příště, protože vám k tomu třeba povím, budu sledovat i zahraniční média, příště něco nového.
Moc vám děkuji za pozornost. Mějte se.